Neustálý pohyb je základním rysem našeho druhu. Od lovců, sběračů, kupců, objevitelů, cestovatelů se z člověka zručného, vzpřímeného, moudrého nakonec vyvinul člověk dneška. Homo sapiens mobilis. Čím víc nás je, tím komplikovanější a hustší je i dopravní systém, který naráží na své limity. Co se musí změnit, aby byla mobilita udržitelná? Automatův průvodce udržitelnou mobilitou. V následující epizodě se dozvíte, jak pandemie ovlivnila individuální dopravu a veřejný prostor. Protiepidemická opatření, omezení pohybu a potřeba dodržovat sociální odstup vedly v roce 2020 ke změně dopravního chování lidí po celém světě. Bylo potřeba reorganizovat veřejný prostor ve prospěch aktivní mobility po městě, tedy nejen pěší a cyklopřepravy, ale také trávení volného času na čerstvém vzduchu. Pojďme se na některá opatření podívat zblízka. Aby mohli chodci dodržovat rozestupy, bylo potřeba rozšířit chodníky a oddělit je bezpečným způsobem od vozovky. Prostor navíc potřebovali i ti, co místo veřejnou dopravou vyrazili městem na kole. Dočasné cyklopruhy vznikaly po celém světě, třeba v Berlíně, Paříži a taky v New Yorku i Bogotě. Ruku v ruce se zvětšováním prostoru pro chodce a cyklisty šlo omezení rychlosti aut a průjezdnosti některých částí ulic. Ty se proměnily v pěší zóny nebo třeba herní ulice jako v Berlíně. Aktivní pohyb venku pro zdraví svých obyvatel podpořily také různé finanční příspěvky, třeba na nákup či opravu kola nebo na provoz bike sharingu. Stranou nezůstali ani podnikatelé, kteří pro svůj restart při odeznívajících vlnách pandemie potřebovali expandovat do veřejného prostoru. Proto jim vedení některých měst zlevnilo nebo dokonce odpustilo poplatky za zábory v ulicích. A co na to veřejnost? Z průzkumu ve 21 městech Evropské unie vyplývá, že návrat k tomu, jak fungoval veřejný prostor před pandemií, si nepřeje celých 64% dotázaných obyvatel. Aktivní mobilita dostala rekordní podporu v plánech obnovy a stala se stěžejní pro mnoho městských strategií. V Praze jsme i přes mnohé výzvy bohužel zaspali. Město pandemii využilo pouze k uzavření 100metrového úseku Smetanova nábřeží ve prospěch zahrádek 3 kaváren. Dalších ambicioznějších opatření, která by lidem nabídla bezpečný prostor pro aktivní pohyb ve veřejném prostoru, jsme se bohužel nedočkali. Pandemie nám toho jako lidstvu hodně vzala. Získali jsme ale jedinečnou příležitost vyzkoušet v praxi opatření omezující individuální automobilovou přepravu. Potvrdilo se, že mají pozitivní dopad nejen na lidské zdraví, ale i na zkvalitnění veřejného prostoru a rozvoj udržitelné mobility. I díky tomu mnoho z těchto opatření ve městech zůstalo nastálo. Více o pozitivních dopadech městské veřejné dopravy najdete v dalších dílech našeho seriálu Automatův průvodce udržitelnou mobilitou.